Cigáne, pěkně je to. Dobrý. No. Ale co máš utíkat? Říkej, babečku. Čím jak se sněje? Jo, dělej zbíha. A máne na druhou stranu, když chytnu, ty vole. Pomoc, následnili kameramana. Píškej to. Jo. No vlastně, ale kdo má píšťalku? Vizi ne, vole. Chci vyhodí, vole. Nevím, asi Lavič to bude. V štělce. Hrábě! Jdem hrát, ne? Jdem hrát. Davide, budeš natáčet? A Vojtík se potřebuje nalíčit. Já nejsem vůbec připravený. Neboj se. Pojď. Učesanej. To jo teda. Mám špatnou barvu šátku, ne, dneska nemůžeš to. Vojtík, počkej, budeš se lesknout v záběru. Musím tě osvětlit, budeš se lesknout v záběru. Tak jak to vidíš? Co? Jak to vidíš dneska ten zápas? Dneska zápas. Tvé první polovina nádherná, jo. Zahráli jsme si, jako trošku to srdíčko tam chybělo. Ale jako jsem to dal. Jo, jako cítím se tady velká autorita v týmu, jo, hlavně. Něco v sestavě, to nepoločas. Ale občas jako změknu a jsem takový malý skřítek, který hraje. Ale jako Vy tady něco natáčíte? Já jsem si byl hrát dáme s kamínkama. Třeba jste ten debut navezli kamení. Ale vyvojte ho někdo. To je moje kamera, jak to, že to natáčíte? Bude příště jsem na Mars. Jak to, že, víte ho? Na Mars. Jak to, že se vidí ve své kameře? Já jsem zdravotník. Vesmír v Počkej, je kameře. taková ta webka? Já to vidím. Vidíš? Ale nevíš nic. To je buran. Tak chci vidět. Hybrid. Jdem rád. Máš tam hybrid. Máš hybrida. 34x optical zoom. Není to tak moc. To je možný? Kurva, si vých v oko. Já si vých v oko kvůli tobě, jsi smrdéren, vidíš to, v oko jsem si kvůli tobě vypíchl. A sraný oko, kurva seru. Z vás budou milenci, to vidíme. Tady nesmíš dělat představit, že jsme všichni teplí. No na to víš. Všichni ne, kromě Káti. Oni to bude šímařek. No řek. Kurňa? Mám pískat znovu? Na co? Jako na... Jo, na nic, no. Když je aut, tak taky pískat. Ono je to moc nezajímá tohle, abych ti to věřil. Asi jo, ale tak... Nesr se mi do mýho respektu, jo. Asi no. Ale to jo. Kouž je to pěkně. Tak Píďo, neoplácíme. A co ty studuješ?